Dneska jsme velice spokojení. Samozřejmě nám to ke konci uteklo, chtěli jsme bodovat za 3 body, protože hrajeme o play-off a každý zápas je v tenhle moment pro nás těžký. Nicméně kluci se k tomu výborně postavili a bylo jenom škoda, že jsme to nedotáhli do vítězního konce. Když ten zápas nějak rozfázuju, tak jsme měli výborný vstup do utkání. První třetinu, velký tlak, hodně střel i šance. Tam bylo škoda, že jsme třeba nepřidali nějaký gól. Nicméně zase Kladno se s toho oklepalo, měli dobrý nástup v té druhé třetině, ale tak nějak ta hra se vyrovnávala, přetahovala, vždycky jsme o ten gol odskočili, Kladno vyrovnalo, takže pro diváky velice atraktivní souboj a v prodloužení se konečně po dlouhé době k nám přiklonilo štěstí a díky skvělému výkonu brankáře Šorfa jsme dneska získali 2 body. I když jsme vedli 1-0, tak jsme tu první třetinu hráli velmi špatně, jsme prospali. Po druhé třetině jsme to zlepšili, měli jsme tam nějaké šance, které jsme bohužel neproměnili. Ve třetí třetině jsme tam měli těch šancí, si myslím, ještě o něco víc. Ten gólman chytal fakt dobře, chytal několik těžkých věcí. Zbytečnýma chybama jsme nabídli vždycky soupeři to, že nám odskočil v tom prodloužení. Oni měli 4-3, my měli 4-3, nedali jsme to. Pak jsme udělali zase zbytečnou chybu při hře 3-3 a dostali jsme gól. Takže tak asi všechno k tomu zápasu. Zase jsme vyrobili spoustu zbytečných chyb a soupeř nás potrestal, byl agresivní, nesmlouvavý, nám to dělalo docela problémy.